Hezký den, milí hosté, milí diváci, milí zdravotníci. Mám tu milou povinnost a určitě s velkou radostí musím říct, že dnes pro vás máme tady speciální koncert. Koncert, který se jmenuje Děkujeme UH+, nebo taky Děkujeme Uhersko-Hradišťské nemocnici, ale nejenom jí, ale taky všem zdravotníkům, kteří v rámci pandemie koronaviru byli v té první linii a doslova s nasazením života vlastního bojovali o záchranu těch ostatních. Možná na úvod taková jedna krásná věcička, co jsem právě teď slyšela, že i když ten covid přišel a trošku nás všechny zasáhl, tak došlo i na to, že trošku srdíčkové příběhy se odehrály tady v Uhersko-Hradišťské nemocnici. A jeden krásný je, že dvě dámy, které skončily na plicních ventilátorech, se tam spolu tak seznámily, že potom následovali spolu i na plicní oddělení, chtěli pokoj spolu, pak i na rekonvalescenci do lázní a následně říkali, že teda posílají krásné pozdravy a že jejich přátelství trvá i nadále. Takže to je takový srdíčkový příběh, který určitě k tomuhle tomu všemu patří. Protože kdyby zdravotníci neměli to srdce a nechtěli se u nás všechny ostatní starat, tak by to mohlo dopadnout všechno mnohem a mnohem hůř. Ovšem, jsou na druhé straně i ti, kteří si říkají spolek myslí jinak, a to jsou organizátoři téhleté akce, kteří chtějí a na všem, co je nepříliš pozitivní a spíše negativní, hledají tu pozitivní cestu. A díky tomu přišli právě s nápadem tohoto krásného koncertu a já myslím, že nejenom zdravotníci, ale my všichni jsme jim vděční. Jak celou akci můžete podpořit? Je to jednoduché, stačí zamířit potom po skončení tohoto koncertu na webové stránky Nemocnice Uherské Hradiště, kde bude odkaz, kde si můžete stáhnout tenhle ten záznam koncertu a zároveň podpořit sbírkou nemocnici. Minimální částka je 100 korun, takže kdokoliv, kdo z vás bude chtít tenhle ten záznam mít, tak ať přispěje částkou 100, 1000 korunou, čímkoliv vyšším, tak budeme za to moc a moc rádi. Předáme to potom do správných rukou. No ale teď už je na čase, abych pozvala sem za mnou pana ředitele Uhersko-Hradišťské nemocnice, taky předsedu představenstva Uhersko-Hradišťské nemocnice, a to je pan doktor Petr Sládek. Dobrý den. A zároveň s ním pozvu také hejtmana Zlínského kraje, pana Radima Holeše. Tak já začnu u vás, pane řediteli. Vy jste byl v tom přímém kontaktu, co se týče té pandemie covidu. Máte vlastně asi nejvíc informací, jak to zvládali zdravotníci a jak to naopak zvládali i pacienti, jak to všechno probíhalo. Tak můžete nám trošku přiblížit jenom ve zkratce, jak to asi všechno fungovalo, protože teď si trošku snad můžeme oddechnout, nebo není to tak? Ano, dobrý den, dobré dopoledne, všechny vás zdravím. V prvé řadě chci moc poděkovat za tuhle akci, která je fakt krásná, je krásné počasí a myslím, že ti zdravotníci a všichni, kteří se podíleli na zvládnutí té pandemie, si to zaslouží. Jak jsme to zvládli, tak to posoudí asi někdo jiný, ale za mě, za vedení Uhersko-Hradišťské nemocnice, musím říct, že ten personál to zvládl skvěle. Bylo to obrovské nasazení, v těch podzimních měsících jsme na tom byli nejhůř z celé republiky, ale zvládli jsme to. Pak tu štafetu té pomyslné nejhorší nemocnice převzala Baťovka, takže ten Zlínský kraj byl opravdu zatížený extrémně. A teďka v posledních dnech se už to výrazně zlepšilo, takže už tady máme jenom pár pozitivních pacientů a hlavně už máme volné ventilátory. A to znamená, že už jsme mohli zase začít normálně pracovat a normálně léčit a ti pacienti, kteří dlouhodobě čekali na ty výkony, protože jsme nemohli odoperovat, nemohli jsme je ošetřit, tak se konečně dostávají na řadu. A já bych měl velkou prosbu k nám všem, a protože se to vysílá tady ten přenos, ještě to nemáme za sebou a můžeme to mít za sebou, když se budeme očkovat. Takže prosím vás všechny, abyste se očkovali, protože to je jediná cesta, jak se z toho dostat, jak nám pomoct zdravotníkům, jak pomoct těm, kteří čekají na ty výkony a jak pomoct nám všem, aby jsme zase mohli normálně žít. Moc děkuju. My taky děkujeme. O, mě už tady spadla rouška, ale já si ji zvednu. Nebo děkuju, teda pane hejtmane. Gentleman se nezapře. Pane hejtmane, vás se chci zeptat na to, že jak to vlastně máte z pohledu kraje, protože máte pod sebou všechny čtyři nemocnice, sledujete tu událost samozřejmě postupně, to znamená, ať už ty počty rostou nebo klesají, ale taky máte i nějakou pozitivní zprávu, co jsem slyšela, co se týče pobytových voucherů. Tak zmíníme i to, co jste připravili ve Zlínském kraji pro zdravotníky. Dobré, dneska už skoro chci říct poledne, děkuji za krásnou akci a děkuji za pozvání.
Určitě musím pochválit svou ministryni zdravotnictví Olgu Sehnalovou, která stála po mém boku od začátku, kdy jsme přišli do vedení kraje a řešili jsme ty složité věci, které nejen byly s covidem spojené. A Uherskohradická nemocnice byla ta vlajková loď, kde jsme věděli, že ve vedení máme jistotu, a chci poděkovat i nejenom panu Sládkovi, ale celému vedení Uherskohradické nemocnice, jak tu situaci zvládlo a jak se s ní se vším tím kolektivem popralo. Jsou to jenom slova díku a uznání k tomu, jak se s tím vypořádali, protože v mnoha případech ani my jako ve vedení už jsme jim pomoct nemohli a museli si poradit sami. Takže pane doktore, děkuji celé vaší nemocnici, jak jste tu situaci zvládli. Co se týče impulzů a toho, co po covidu bude, tak covid nás naučil pokoře, covid nás naučil nosit roušku, covid nás naučil spolumluvit na dálku, ale covid přišel i s tím a ukázal nám to, co nám ve Zlínském kraji ještě nefunguje, anebo to, co musíme zlepšit. A toho my musíme hned využít. Nejenom to bude teď to poděkování a postupné děkování ve všech nemocnicích a všem, kteří pomáhali, ale bude to i připravit území na ty nové výzvy, které můžou ještě přijít. Ať už, a teď zase děkuji Uherskohradické nemocnici a jejímu vedení za impuls ohledně posílení odborného personálu, který potřebujeme a musíme už teď vlastně začít chystat nové sestry, nové odborné sestry na to, aby jsme toho personálu měli dostatek. Musíme se mi zamyslet v celé koncepci zdravotnictví, kterou právě chystá Olga Sehnalová, abychom ten počet jípových lůžek měli v kraji, řekněme, operativnější, aby jsme mohli s tímto hýbat. To jsou úkoly na nás. Úkoly na občany a na ty, kteří by nám mohli ještě pomoci, už zmínil i pan doktor Sládek, a to je opravdu očkování. Potřebujeme, aby bylo v té velikosti těch 70%. Vidíme, že teď při těch číslech pro očkovanosti se epidemie zmenšuje. Jednoznačně přecházíme do útoku, ale ten útok musí být trvalý a tady já žádám a prosím všechny, kteří ještě, řekněme, si nerozhodli k očkování, tak aby tak udělali, protože je to ta pomyslná tečka a já si přeji, aby jsme neřešili už roušky, neřešili omezení, mohli jsme fungovat tak jako dřív. No a k tomu, aby jsme mohli fungovat, aby se území vrátilo do té síly, řekněme, údernosti, i aby nám všechno fungovalo, tak jsme se dohodli na celé radě Zlínského kraje o tom, že bychom poslali 15 milionů korun v rámci voucherů pro naše zdravotníky a lidi ze sociálu, kteří byli v té první linii, takže zhruba 3000 lidí dostane od Zlínského kraje dárek, který uplatní právě ve Zlínském kraji zhruba od toho září do toho června příštího roku. A neděkujeme tím jenom těm zdravotníkům, ale zároveň tím chceme Zlínskému kraji pomoci v té jeho nejvíce oslabené části, a to byl cestovní ruch. Takže ano, covid přinesl výzvy, ale my je vnímáme pozitivně a chceme z nich vyjít silnější. Tak to je dobře, panové, já vám děkuju. Teď už vás propustím, abyste si mohli i vy vychutnat tenhle ten krásný koncert, který je pro vás připraven a pro vlastně všechny, co jsou tady v Uherskohradišťském nemocnici, v areálu a okolí. Já možná prozradím jednu věc, co mě přišla strašně krásná, a to je to, že mnohdy, pokud už jste někdy leželi tady i v Uherskohradišťské nemocnici nebo kdekoliv jinde na operačním sále, tak občas tam zazní nějaká krásná hudba. Některý z doktorů si pouští něco tvrdšího, někdo zase nějakou klasiku. A určitě se dostane i na interpreta, který tady bude už v následujících minutách. A to je Jiří Pavlica, který právě teď už přichází, protože už jsem slyšela, že mnohdy si ho tak pouštějí pro dobrou náladu, aby se sklidnili, aby mohli dobře pracovat tihleti zdravotníci. A Jiří Pavlica je tady pro region velmi známou osobností. I díky tomu svému krásnému umění, díky kterému může rozdávat radost. Trošku do srdcí, zase takovou tu pohodu. A myslím si, že i on rád bude, když může nastoupit sem k nám na pódiu a zase se s vámi podělit o to krásné, co umí. A samozřejmě spolu s ním nastupuje i Jožka Fojta, což je člověk, kterého znám už úplně od malička a vždycky jsem obdivovala, jak neskutečně umí hrát, protože ať už začínal v kostele na Varhanách a tam se hraje na nohy, zároveň jako rukama, tak teď už to zvládá úplně snad na všechny nástroje. Jožko, prosím tě, je nějaký nástroj, na který hrát neumíš? Všechny nástroje jsou ty, na které neumím hrát, a se snažím. A on je výborný, ale já myslím, že tady vám to samozřejmě za chviličku ukážou pánové sami. Teď už jim nechám prostor, užijte si to,
protože po dlouhé době opět koncertujete zase před diváky a vy ostatní si to užívejte společně s námi i díky tomu, že máme tak krásný den, tak nám počasí přeje a doufám, že bude i nadále. Až moc. No, to nevadí. Vždycky lepší teplo než zima. Děkujeme moc a opravdu počasí vyšlo až moc a to sluníčko někdy bývá zrádné, ale buďme rádi, že je tak, jak je. Na kolo točí všední dnů, pátek střídá svátek. Každý o svém nebi sní, v hlavě někdy zmatek. Tak potkáváme svět a lidi v něm, někdo je zklamán, někdo oslněn. Vzůru zvedá tvář a čeká posly dobrých zpráv. Vzůru zvedáš tvář a čekáš posly dobrých zpráv. Vzůru zvedám tvář a čekám posly dobrých zpráv. Každý z nás vzůru zvedá tvář a čeká posly dobrých zpráv. My vám ještě jednou přejeme hezký, krásný, slunečný den. Pokud jste někde odinut než tady z našeho kraje, tak a máte tam taky tak hezky, tak vám to přejeme. Rádi bychom byli posly dobrých zpráv. Ostatně zpíváme o tom snad celý život a věřme, že posly dobrých zpráv byli ti, kteří dnešní setkání zahajovali a já věřím taktéž, že už nás čekají ty lepší zítřky, ale na druhou stranu obezřetnosti není nikdy dost. A v tom čase, který jsme všichni prožili nějak, myslím si, že byl prostor i v těch nejvýpětějších chvílích se na jevy kolem nás a na to všechno, co jsme kdy v životě prožili, dívat trošku jiným úhlem pohledu. A taky jsme si uvědomili cenu času, že někdy vteřina je tak křehká, až je osudová. A zároveň přitom jsme si říkali, že by ten čas nemusel nám v tom životě tak letět a tak uhánět. Tak se totiž jmenuje i ta následující písnička Nechvátej osude. Nechvátej osude, člověk ti nestačí, vždyť ještě nesplatil, co srdci dluží. Tvá kola osude rychle se otáčí, kolena měknou a dek se nám úží. Nechvátej osude, chci vidět svítání, je mnoho semínek zasetých v zemi. Chci znovu nabírat dětské sny do dlaní, slyšet svou písničku znít mezi všemi. Nemysli na osud, on myslí za tebe, z vinice lásky pár hroznou si dej. Na vratkých cestách pak opři se o nebe, dojdeš kam souzeno, děj se co děj. Nemysli na osud, nezoufej člověče, radost a víru dál v duši své měj. Obejmi šanci žít, dřív než ti uteče, dojdeš kam souzeno, děj se co děj. Nechvátej osude, ještě jsem nenašel peníze k jistoty na stránkách knih. Bojím se, že minu to, co bych potkat měl, když štěstí v hrsti mám, ta je jak sníh. Nechvátej osude, než člověk vyspívá úsměv i zárnutky ze všech tvých not. Zjistí, že dech mu už na další nezbývá, protančil podrážky poslední pot.
nemysli na osud, on myslí za tebe. Z vinice lásky pár hroznou si dej, na vratkých cestách pak opři se o nebe. Dojdeš kam souzeno, děj se co děj. Nemysli na osud, nezoufej člověče, radost a víru dál v srdci svém měj. Obejmi šanci žít dřív, než ti uteče, dojdeš kam souzeno, děj se co děj. Nechvátej osude, svět jsou jen obrázky, které si maluje každičký z nás. Každý den zbývají svět jenom otázky, odpověď zná jenom starý klaun čas. Nechvátej osude, chci vidět svítání, je mnoho zemí, nech zase ty v zemi. Chci znovu nabírat dětské sny do dlaní, slyšet svou písničku znít mezi všemi. Nemysli na osud, on myslí za tebe. Z vinice lásky pár hroznou si dej. Na vratkých cestách pak opři se o nebe. Dojdeš kam souzeno, děj se co děj. Tak, nechvátej osude. Já teda se vám přiznám, že jsem si přitom uvědomil, jak ten text je ze života o životě, že se mnohé z těch situací, o kterých jsem zpíval, vztahují i k tomuto uherskohradišskému špitálu, protože opravdu jsou ty vteřiny tak, že vy asi nejlíp víte či tušíte, co se vašemu pacientu odehrává v hlavě, v té chvíli, umíte ho číst a zároveň on strašně reaguje na to, jak jste vy. A já myslím, že to je tak neskutečně náročné povolání. Všichni víme a všichni uvnitř děkujeme, ať už doktorům, ať už sestrám, ať už všem pracovníkům, kteří v této složité době byli. Opravdu ti neměli čas o tom mluvit. Teď nemyslím tady na... No, nebudu to rozvádět. Mnozí o tom mluvili jenom proto, že nebyli v té první linii. A ti, co byli v té první linii, ti prostě neměli čas. Ti pracovali, ti konali, ti se snažili a zachraňovali život. No nic. Ale v té následující písničce, a to už možná, protože jsou tady mladší, co mladší, výrazně mladí, tak ať se o ní chopí melodii a slov, tak v té následující písničce, která se jmenuje Neboj se, ničeho se neboj, je to nádherná báseň Jana Skácela, kde se zpívá o tom, že na světě jsou krásní dnové a bývají i dnové zlí, a to všechno je prostě v řádu jednoho lidského života, v řádu našeho bytí a záleží na nás, jak se k tomu postavíme. Takže pojďme na to. A když tady byla řeč o Josefu Fojtovi, jako o tom, který hraje snad na všechno, tak teď vám předvede, jak hraje na perkuse. Ostatně ty taky vystudoval, ale představte si, i takové nástroje se studují třeba na Janáčkově akademii muzických umění v Brně.
Josef Vojta. Neboj se, ničeho se neboj, a třeba bylo nejvíc zlé. Vždycky se najde někde člověk, který se vejde na housle. A na světě jsou krásní dnové, a na světě jsou nové zlí. Nakonec všichni vejdeme se do houslí. Housle o dvou strunách, takové, jak je z dětství známe, s kobylkou luční, s Petr Klíčem, malinko málo polámané. A na světě jsou krásní dnové, a bývají i dnové zlí. Nakonec všichni vejdeme se do houslí. Vejdeme se do houslí. Noci se vyloupne den, pochval tu chvíli a uchovej se. Nevěřím, že se čas ztrácí, nevěřím, že se čas ztrácí. Kresli do holeto kruhu, kresli do holeto kruhu. Možná, že ve snu vidíš jeho tvář, laskavý, moudrý hodinář. Na zlaté sluneční díti kivadlo se mě svůj rytmus chytí. Čas, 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 měří nám čas. Všem měří čas, nám měří čas, vám měří čas, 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 měří nám čas, la, ra, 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 měří nám čas. Měří nám čas, tak Marku, máme skončit už, anebo tak jednu písničku, dobře. Ale jestli záleží na vás, tak asi tu, co si, ale si lidi nejčastěji přejí, a to je písnička Modlitba za vodu. Ne, že bych chtěl přivolávat vodu, ale třeba si ji můžete pobrukovat s námi. Ona je to totiž písnička o ekologii přírody i lidské duše, a ono to spolu všechno souvisí, a je v ní naděje a je v ní všechno, tak ať tu naději máme, že všechno bude líp a líp. Ubývá míst, kam chodívalo pro vodu má starodávná milá, starodávná milá. Kde laně tišili žízeň, kde žila rosnička, a poutníci skláněli se nad hladinou
aby se napili z dlaní. Ubývá míst, kam chodívala pro vodu. Voda si na to vzpomíná, voda je krásná, voda má, voda má, voda má. Voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má. Chraňte tu vodu a nedejte oslepnout prastaré zrcadlo hvězd. A přiveďte k té vodě koníčka, přiveďte koně vraného, jak tma voda je smutná. Voda má, voda má, voda má, voda má, voda má, rozsuchané vlasy, voda má, voda má, voda má, rozsuchané vlasy, voda má, voda má, rozsuchané vlasy, voda má, voda má, voda má. A kdo se na samé dno potopí, kdo potopí se ke hvězdám pro prstýnek. Pro vodu. Voda je zarmoucená vdova, voda má, voda má, voda má, voda má, popelem posypané vlasy, voda má, voda má, popelem posypané vlasy, voda má, popelem posypané vlasy, voda má, voda má, voda má. Voda si na nás stýská. Voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má, voda má. Děkujeme moc. Děkujeme moc a držme se a držte se. A předáváme slovo, ano. Mikrofon a už se těším na ty mladé. Díky. Děkuju. Moc. Já se omlouvám trošku, že jsem možná to jedno voda má narušila svým úsměvem, protože jsem využila šanci, že bez roušky je to mnohem lepší a kolikrát opravdu je vidět, že ten úsměv dělá moc. Takže se mu trošičku omlouvám. Tady krásně vidíte, že my děkujeme všem těm, co se zúčastnili dnešního koncertu, protože vlastně bez nároku na honorář tady dneska vystupují, tak aspoň takové něco drobného od nás. Já musím taky říct, že generálním partnerem celé akce to hezky souvisí s tou vodou. Vodoměry Praha, takže Pavel Kubiš, určitě ho zdravíme, moc děkujeme, že to podporuje. A já poprosím dalšího hosta, který tentokrát bude z řad dam. My se tady teďka utkáme, protože už to asi postřehli, že já jako Bára Dojčár Majíčková vás budu tak trošku provázet celým tímhletím krásným koncertem. A pozvu si náměstkyni hejtmana Zlínského kraje, paní Olgu Sehnalovou, doktorku, která má na starosti zdravotnictví a mám jednu úžasnou věc, protože o ní vím, že nebyla jenom za stolem a neřídila to jenom od stolu, ale dokonce v době covidové na výzvu opravdu jakože kývla a šla do kroměřížské nemocnice a šla na covidová oddělení, tak by mě zajímalo, jak to tam probíhalo a co jste svýma očima viděla? Dobrý den. Já myslím, že pan Pavlica to řekl docela dobře, že
jsou to některé zkušenosti, které prostě nejsou přenositelné. Prostě každý si odnáší domů nějaké pocity. Já jsem teda původní specializací anesteziologka, takže pak jsem odešla x let mimo zdravotnictví a když jsem viděla, jak opravdu COVID kosí jednoho zdravotníka za druhým, protože to bylo opravdu ten přelom října, listopadu, tadyhle ta opravdu komplikovaná doba, tak jsem říkala, půjdu pomoct aspoň na tu chvilku, než nastoupím na kraj, což už jsme tak nějak věděli. A víte co, asi dovedu velmi dobře pochopit, co to znamená prostě bojovat o každý ventilátor, co znamená mít pacienty, kteří prostě se zdají, že jsou stabilizovaní a pak se vám prostě z minuty na minutu zhorší natolik, že se prostě dějou dramata a taky vím moc dobře, že i když ty podmínky byly strašně těžké, těch kolegů a kolegyň, kteří byli prostě na neschopenkách a ta tíha byla na těch, kteří zůstali a ti, kteří v podstatě si nemůžou dovolit jít pryč, utíct od toho, protože vědí, že tam mají prostě ty své pacienty, o které se musí postarat, tak to je za mě prostě taková zkušenost, která, tady taky to slovo padlo dneska, která vás vede k jakési pokoře vůči celé té situace a k obrovské úctě, kterou mám ke každému jednomu z vás, ať už jste lékaři, ať už jste ten takzvaný nelékařský personál, tedy zdravotní sestry, ale taky lidé, kteří jsou na odděleních v těch pozicích ošetřovatelů, uklízeček, sanitářů a podobně. Prostě všem vám obrovský dík a jak bylo řečeno, prostě držme se, není to úplně za náma, ale teď je jakýsi čas hodnotit taky věci zpátky, poučit se a do budoucna se připravit na cokoliv. Takže teď velikánský dík. My děkujeme taktéž i za to, že jste nasadila i vlastně svůj život a byla jste v tom s náma. Alespoň takhle, takže symbolicky taky děkujeme. Slyšeli jste sami, že každý, kdo může, tak se snaží pomoct, samozřejmě taky každý po svém. A z hlediska kultury, možná, že i to je trošku připomínka, ten dnešní koncert toho, že ta kultura nás hladí na duši, že nám pomáhá v mnoha věcech. A já bych teďka poprosila, aby na jeviště přišla Eliška Lajdová, která je kytaristka, hraje taky na ukulele, je ze Zlína, je moc šikovná. A prozradila mi, že v době covidové teda se jí podařilo alespoň nějakou tvorbu napsat do šuplíku. Ale že pomalu sbírá odvahu na to, aby vydala své nějaké písničky, tak říkala, že snad na Instagramu. Taky budu držet pěsti, aby teda to odhodlání našla a aby, pokud se vám bude líbit, jste ji třeba na tom Instagramu někde našli a zhlédli. Liško, je to tvoje, děkuju. Já moc děkuju za milé uvítání. Mám velkou radost, že se na poděkování všem zdravotníkům můžu podílet, tak moc děkuju za možnost tady být. A tak vám zahraju pár písniček. Don't speak, it's when you spill your venom. Keep it shut and hate it when you hiss and preach about your new messiah. Your theories catch fire, I can't find those silver linings. I don't mean to try, but when you read your speech, it's tiring enough. Is enough, and I'm covering my ears like a kid when the words mean nothing. I go la la la, and I'm turning up the volume when you speak. As if your mind can't stop it, I found a way to block it. I go la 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 la. La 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 la, when the words come out.
My heart can't stop and I find a way to block it. My heart, my heart, my heart, my heart. No, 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 no. And I'm covering my ears like a kid. And the words mean nothing. I go la, la, la. I'm turning on the volume when you speak. Cause if my heart can't stop it, I found a way to block it. Moc děkuju. Já vám zahraju takovou skočnější písnička Juice. Mirror, mirror on a wall, don't say, cause no one cares. Louis down in my drawer, LV, all my shoes, and I've been driven so much stars, got a pen looking like red good. It up like a crystal ball, it's cool, but so it's you, that's how I roll. And if I'm shining, everybody's gonna shine. I was born like this, don't even gotta try. And now like suddenly get better over time, say. And I've heard you say I'm not a bit as particular, I say. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on my goose, blame it on my juice. No, no, it ain't my fault that I'm out here making news. I'm the pardon and the proof. Just blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Just blame it on my juice and say, no, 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 I'm not a snack at all. Look, baby, I'm the whole damn meal. Baby, human being, sling, don't dare try to cop a feel the juice. Hey, with the squeeze of the juice, don't look like this, baby. Hold up, baby, please don't make me go like, ooh, ooh. And if I'm shining, everybody's gonna shine. I was born like this, don't even gotta try. I'm like Chardonnay, get better all the time. And I've heard you say I'm not a bit as cheeky as I say. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on my goose, blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making use. Blame it on my juice, blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice, blame it, blame it. Juice, blame it on my juice, yeah, yeah, yeah. Moc krát děkuju. Wire roads for so long, and my heart's been far from you 2,000 miles gone. I wanna come in and give you every part of me, but it's blood on my hands and my lips are unclean. In the darkness I remember mama's words recording me. Surrender to the good Lord and He'll wipe your slate clean. Take me to the river. Since flow down the Jordan, I wanna come near.
to the good Lord to hear. Wipe your slate clean and sing me to the river. Moc vám děkuju. Tak já seberu odvahu a proložím to jednou českou, ať to není sama angličtina. Každý den napíšu jedinou větu, zavři oči a dovol světu tě krás, zloději krás. Malíček do mlhy vytyčí vlajku na smíření s čímkoliv, stejně pak najdu tě spát ve starých pokrývkách a podél zdi táhnem dál. Podél zdi a kolem skal, podél zdi táhnem dál, lidská hej, hej, hlavná. Zapomenout a diváky loutkovou hrou obelhá, shledanou, shledání možná tak v pohádkách. A každý den píšu tu jedinou větu, zavírám oči a dovolím světu mě krást, zloději krást. Moc děkuju. Já trošku nevím teď časově, Marku, jestli ještě nebo už. Ještě jedna? Poslední? Tak vám zahraju poslední ještě anglickou. I'm chilling with you day and night. I'm enjoying most of time that we spend here together. I remember when you and I agreed that we just want some fun and we don't wanna be forever. You say nothing's changed, but you don't act the same. You're telling me what I can and cannot do. So won't you please stop telling me the truth, 'cause it's stopping me in your eyes. So when will you start to hear my voice speak so that I can say what's on my mind? No, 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 no. You don't want to listen to me 'cause you're scared that it might be right.
So you don't wanna talk no more. Why you acting like a fool? Still got things going on. Just don't want a relationship. 'Cause I'm done quick that thing. I'm just being honest with you there. And I don't know what you talk to me, but I hope you know it's real safe. I can't take no more of this. You're crying every time we go out for a kiss. Why'd you cry over this? What did I miss? Am I wrong to think that you still love me? Darling, why we agree? Why you trying to make me feel guilty? No, why you done nothing wrong? So when will you just start to hear my voice speak so that I can say what's on my mind? No, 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 no. But you don't want to listen to me 'cause you're scared that I might be right. No, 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 no. See, I don't wanna do this no more. And I thought you were serious. Serious, so why can't things stay and stay where? Why do you have to talk to me like I don't know what's coming up? Baby, tell me it's real, saying why can't things stay and stay where? Why do you have to talk to me about things we do when I don't know what to say to you? No, no, yeah. Tak moc děkuju. Užijte si zbytek vystoupení a mějte se krásně. Eliška Lajdová, i jí patří poděkování a krásná kytka od květinové farmy, kytky od císařovny. No a dalším dárečkem, co dáváme našim interpretům, tak je taky vínečko z vinařství Rochus. Ale to jsme tentokrát se rozhodli, že dostanou její rodiče Elišky, Marku nezapomeň, za to, že ji přivezli sem k nám na koncert. Takže děkujeme moc, protože její úžasný hlas a krásné umění je třeba takhle si vychutnat naživo. Dalším, koho pozvu sem k nám na pódium, je paní doktorka Irena Baroňová. Pojďte za mnou. Je to primářka dětského oddělení Uherskohradišťské nemocnice a zároveň také vedoucí očkovacího centra. Dobrý den. Dobrý den. Máte tady, vidím, i svůj fanklub už jako takhle, že vám tady tleskají, to je paráda. Tak paní doktorko, můžete třeba nastínit to, jak to teď aktuálně vypadá s očkováním v Uherskohradišťské nemocnici? Ano, tak očkování je v plném proudu. Navýšili jsme kapacity, takže přes den zvládáme více jak 700 podaných dávek. Očkujeme teda až do odpoledních nebo večerních hodin, do 7 hodin. Myslím si, že ty objednací termíny, co u nás můžou lidé dostat, jsou velmi krátké. Jeden týden se zaregistrujete, druhý týden máte většinou termín, takže lidé se nemusí nějak štosovat, čekat a mají termín hned, jak potřebují. Můžeme teďka třeba otevřít otázku toho, tak jenom v krátkosti, protože tím, že jste vy primářka dětského oddělení a teď se ten věk postupně těch očkovaných snižuje, tak jak to vidíte třeba s očkováním u dětí? No, tak děti úplně nebyly prioritou pro očkování. My jsme samozřejmě museli začít tak, jak bylo v prioritách, to znamená ty rizikové pacienty, kteří by ten koronavir prodělávali velmi těžce, takže ti byli na začátku toho očkování v tom lednu, v únoru, zdravotníci a tady prostě ty starší věkové kategorie. Děti se dostávají na řadu až teď, protože ono ani nebyly úplně provedené ještě studie, které by potvrdily bezpečnost a účinnost u těch dětí, ale teď už se povolilo očkovat děti od 12 let, takže my se na to připravujeme. Je tam podmínka v těch očkovacích centrech mít dětského lékaře k dispozici, což my vlastně tím, že to děláme i každý den je tam lékař dětského, tak toto splňujeme už od začátku, takže vlastně nebude žádný problém s tím začít, ale až to teda bude v prioritách, až ty děti tam podle rozhodnutí ministerstva budou se moc zaregistrovat, tak my hned s tím začneme. Výborně, já vám děkuju, takhle to úplně stačí. Tady od nás taky poděkování, protože vlastně taktéž i nejenom vy, ale všichni ostatní zdravotníci bojujete
na neustále vlastně proti tomu covidu, i když teďka to trošičku se nám polepilo, aby jsme se trošku nadechli. Je to tak? Ano, určitě. To očkování je prostě potvrzeno, že je bezpečné a účinné proti těžkým formám koronavirové infekce. Ty studie vycházejí výborně, zvlášť na tu vakcínu, kterou my používáme od firmy Pfizer. Máme naočkovaných asi 42 000 dávek, tak snad jsme hodně přispěli k tomu, že ta epidemie se může zastavit v tom regionu a chtěli bychom podpořit dál, aby lidé přicházeli k tomu očkování, zvláště ty rizikoví, ale i ostatní, aby se nebáli. Neměli jsme žádné vážné komplikace, můžeme říct, že opravdu to očkování je bezpečné a podle studií je velmi účinné. Tak já vám děkuju. Naschledanou. Budeme pokračovat v koncertu, protože další interpreti už jsou připraveni. Kamila Poloniová, pokud ji uvidíte, možná si řeknete, že už jste ji někde viděli, tak já jenom nastím, že možná to bylo jako nenápadně v Superstar, prej teda jsem slyšela, ale má sebou taky doprovod a je jim Milý Klučina, který se jmenuje Delilah Jakubík, říkám to správně, a tihle ti dva vystupují společně jako takové pestré duo z Valašska, bych řekla, a dnes nám taky předvedou své krásné umění, které tady mají, takže pojďte za náma. Vy se na mě hezky usmíváte v tom zákulisí, já nevím, jestli v tom záznamu to bude vidět, já budu asi pořád otočená směrem ven, protože co se dívám na ostatní, tak pod roušky moc nevidím ty úsměvy, takže se zachytávám toho, co je vidět. I když někteří už ty roušky s úsměvem namalovaným mají, tak možná je to i výzva do budoucna. Já ještě zároveň poděkuju za veškerou produkci, kterou připravuje Klub kultury Uherské Hradiště, díky nim máme tenhle ten krásný přenos a speciálně paní a pan Svozilovi, protože to jsou prostě dvojka Jakuba Míša, kteří tady nesmí chybět. Děkujeme moc. Je to vaše? Prosím. Takže krásný dobrý den i od nás. My bychom v prvé řadě chtěli poděkovat za organizaci a za pozvání tady té akce. Jsme velice potěšení, že jsme mohli z Valašska, z Hoštělkové, zavítat až sem k vám do Uherského Hradiště. No a aby jsme se představili ještě jednou, tak my jsme Kamila Poloniová, Daniel Jakubík, jsme z Hoštělkové a o tom bude taky naše první autorská písnička, kterou vám teď zaspíváme. Trošku se s ní i představíme. Je o Hošťálkové, kterou jsem vlastně složila písničku o vztahu ke své obci rodná Hošťálková, ale je také o Valašsku, kde se nám tam pasou ovce, krávy, teče slibovica. Takže nad naši Hošťálkovou. V kopci pasů za krávy se namajú, mléka nám dali a slunečko zapadá nad našu Hošťálkovou. Zvěsti sa o skalách až do včil povídajú. Na dalším kopci pasou sa ovce, obleč si kroj, kordulku krpce. A hvězdy padají nad našu Hošťálkovou, zadívaj sa do nebe a oni ožijú. Nad našu Hošťálkovou modré mraky plynou, v ní dobří lidé žijou, slibovicu naleju. Kopečky mocné, krajisa zelená, kde vše končí a zas začíná. A voda protéká našu Hošťálkovou, kdo sa sem podíve, litovat nebude. Nad našu Hošťálkovou modré mraky plynou, v ní dobří lidé žijou, slibovicu naleju. Nad našu Hošťálkovou
naša Hušťálková, Hajnušo, Štěpková, Maruška Troják bludný, tady nikdo nezabludí. Děkujeme moc. Další písnička bude od Carmen Balbaláš, Aniel. Dvaja strážní anieli, ktorí z neba zleteli, dvaja strážní anieli, ktorých v nebi nechceli. Pristrihli im obe krídla, v raji už lietať nemá význam. A tak bludia po zemi, zranení a smetení. Neviem, či mi rozumieš, ja som aniel a ty tiež. Chcem ťa chrániť, chcem ťa strážiť, dobré aj zlé spolu zažiť. Chcem s tebou dýchať, zaplakať, na všetko mám chuť, nech to nič už nezmení. Asi snívam, nechcem dlhšie čakať na nebo, s tebou ho mám na zemi. Rozišli sa cestou dolu, ich nevidel viac spolu. Odtedy sa hľadajú po zemi, si spievajú. Neviem, či mi rozumieš, ja som aniel a ty tiež. Chcem ťa chrániť, chcem ťa strážiť, dobré aj zlé spolu zažiť. Chcem s tebou dýchať, smiať sa, plakať, na všetko mám chuť, nech to nič už nezmení. Thank you.
si sníval, nechcem dlouhše čekat na nebo, s tebou ho mám na zemi. Nech to nič už nezmení, s tebou ho mám na zemi. Nech to nič už nezmení, s tebou ho mám na zemi. Děkujeme. Další písnička bude od Anety Langerové, Vzpomínka. Znám pár míst, z nich tají se mi dech. A buď si jist, že pro ně místo v srdci nenajdeš. Člověk na čas ztratí i to poslední, co má. A k modlitbám se vrátí, až mu bude zpívat tma. No tak hudbo hraj, až tu nejsem sama, jen já tma, jen já tma, bolavá. Smutek uléhá.
Děkujeme moc. No a rozloučíme se s vámi druhou autorskou písničkou, kterou jsem napsala, když jsem postoupila Superstar a když jsem byla strašně vděčná za podporu a motivaci, inspiraci, kterou mi lidi dávali. Je teda slovensky, protože mám tatínka Slováka, ale co chci říct, tak my vždycky nakonec našeho koncertu věnujeme právě zdravotníkům a právě lidem v první linii, kteří se pro nás obětovali a kteří dělají náročnou práci a za to jim taky děkujeme. Ještě jednou děkujeme za pozvání, bylo to tu fajn, máte tu hezky a zase někdy příště. Naschledanou. Vděčnost. Ta vděčnost, co se vo mně skrývá, ta láska, čo u mňa teraz býva, neviem povedať, čo sa tu deje, no viem, že sa moje srdce smeje. Ta bolesť, čo sa vo mne hojí, ten strach, ktorého sa každý bojí, neviem povedať, čo teraz cítim, radosť, nádej, no v tom sa nemýlim. Ak nevieš, za čo byť vďačný, matej si tep a buď šťastný, silu v sebe máš, aj keď si sám. Vďačnosť je to, čo teraz v srdci mám. Chcem vám všetkým povedať ďakujem, viem, čo chcem, viem, že neľutujem. Skromnosť, úprimnosť, to chceme všetci. Svet potrebuje takéto veci. Viem, že slovo ďakujem nestačí. Ďakujem, že robím, čo sa vám páči. Že môžem žiť svoj sen. K tomu vám chcem povedať men. Ak nevieš, za čo byť vďačný, nahmataj si te. Sebe máš, aj keď si sám. Vďačnosť je to, čo teraz v srdci mám. Ak nevieš, za čo byť vďačný, nahmataj si te a buď šťastný. Děkujeme moc. Kamila Poloniová, Daniel Jakubík, my taktéž moc děkujeme. A prý taktéž předáme víno mamince, která přivezla Kamilu, aby nám tady mohla zpříjemnit ten krásný slunečný den. Vystřídáme se na pódiu. Možná, že teď je třeba zmínit i to, kde se nacházíme v rámci areálu Uhersko-Radišťské nemocnice. Mnozí možná místní poznali tady v záznamu, že za náma je skleňák, interna, bývalá a takhle. Takže jsme
u jídelny. Je to strategické místo, protože tady se všichni ti zdravotníci, ať už vykonávají v nemocnici cokoliv, všichni setkávají během oběda, takže jim popřejeme, pokud nás teďka slyší z těch otevřených oken, co tady mají, tak popřejeme jim dobrou chuť a k tomu jim tady budeme hrát. Ale doufám, že to nebude jak na Titaniku, jo? Protože tam se taky při jídle hrálo, jak to dopadlo. Tak doufujeme, že to budeme mít tady o něco lepší. Ostatně hrajeme do ouška a na pokoje i všem pacientům, kteří teď aktuálně v Uherskohradišťské nemocnici jsou. Jsme jim samozřejmě takhle trošku jakože pozvedli ducha, dá se říct, při poledni. A doufám, že tenhle ten vděčný koncert bude i pro ně tak trošku příjemným zpestřením. Ostatně, agentura Myslí jinak, takový spolek, já myslím, že těch akcí už mají tolik, že už by to mohla být agentura než spolek, co? Tak jejím zástupcem tady teďka je Marek Pochýlý. Marku, ahoj. Marek totiž má všechno tohleto na svědomí. On se nebojí, jak říkám, i v těch dobách, kdy jsou někdy jako zlé, najít na tomto pozitivní, dát všechny lidi dohromady, oslovit je, obvolat je, strávit nad tím ten svůj čas, aby potom mohlo vzniknout něco tak krásného, jako je dnešní koncert. Takže Marku, prosím tě, jak se to dělá? Jak se ta mysl otáčí jinak? To by mě zajímalo, protože tohle je možná i pro ty, co prodělali COVID, velmi, velmi důležitá informace. Dobré odpoledne, já to s dovolením převezmu. Děkuji moc krát za krásný úvod. Já děkuji, že tady dneska můžu být, protože já jsem dojatý z toho, co se nám tady společně daří dělat. Mám tu čest, že tady ti vystupující, tady ti úžasní lidé a umělci, tak mám tu čest, že můžu jim říkat přátelé, řadě z nich. Jsem moc rád, že Kamila s Danielem dojeli, jsme měli dneska 2 hodiny jenom kvůli tomu, aby tady vystoupili a poctili nás tou návštěvou. Jsem moc rád, že Bára si vzala tady tohle na starosti, přestože podklady ode mě dostala asi o 1:15. Jsem moc rád, že tady se zúčastnila taková osobnost, jako je Jirka Pavlica nebo Josef Vojta. To jsou prostě pro mě jako neuvěřitelné asi chvíle, které dneska zažívám díky vám. A rád bych tady zmínil jedno podstatné jméno, protože každá věc v životě má mít nějaký impuls a tím impulzem pro tu dnešní akci byl Radek Malenovský. Radek je umělec, kterého řada z vás tady známe. Je to osobnost, která dělá pro kulturu tady mnohé a snaží se. A já bych tady rád ještě jednou poděkoval i mu, protože v podstatě on mě donutil udělat tady tuhle nádhernou akci a vyjádřit vlastně tady tu úctu a poděkování vám všem zdravotníkům, co se tady procházíte, chodíte na oběd, anebo co to uvidíte v tom záznamu. Takže díky Radku a já děkuji vám všem za to, že jsme toto tady mohli pro vás udělat a vymyslet. Já prozradím, že Radek, toho znáte určitě, ano, z kapely Tabák. On říkal, že oni se chtěli taky zúčastnit, ale že se báli, že by spadla nemocnice, když by do toho tady jako pořádně břinkli. Radku, já myslím, že tohle to bylo krásné. Ne, on nám tady mává vzadu, vy to totiž nevidíte, jo? Ale on tady je na místě, protože takový srdcař, jako je on, prostě tady nesmí chybět. A možná, že teďka prozradím i to, jak to celé vzniklo. On mi říkal, že se tady do té Uherskohradišťské nemocnice dostal na lůžko, ležel. Srdíčko nebylo úplně v pořádku a tak nějak věřil, že to bude lepší. A vy zdravotníci jste mu v tomhletom pomohli a on právě jako vděčnost pocítil, že jako je potřeba to nějak dát najevo, že prostě opravdu jste na svých místech a pomáháte tam, kde je třeba. Takže měl takový první impuls svou fotkou. Pak se k tomu přidal Marek, jo, protože viděl tam ty komentáře a všechny tady tyhle ty věci. A nenechal na sebe dlouho čekat a přidal se taky Honza Grebík. Kde ho máme? Mám někdo utekl? Tady, já ho nevidím za Markem, promiň. Honzo, pojď sem, protože ten tady nesmí chybět, protože ve spolupráci těchto dvou pánů, a teď se teda jako trošku přiznám, že i televize TVS, kde pracuju zase já, tak vznikl krásný klip, písnička, takové poděkování. Já bych řekla, že v té Uherskohradišťské nemocnici, ostatně v tom našem tady kraji Uherskohradišťském, mě vždycky všichni říkají, vy tam jste stejně všecko jedna rodina. Takže když se chce a dáme se všichni dohromady a každý kouskem přispěje, vznikají krásné věci. Takže děkujeme zdravotníkům, děkujeme vám všem umělcům a taky Markovi, který má vždycky ten dobrý nápad, výborný nápad a všechno to uskuteční, protože bez toho koordinátora, organizátora by to prostě nešlo. Takže Marku, děkujeme. Já ještě, aby se nezapomnělo i na Báru, tak poděkuji i Báře. Děkujeme Báro moc za to, že to dneska vedeš. A ještě bych rád zmínil jednu podstatnou věc, a to je sice to, uvědomme si,
co kultura a kulturnost znamená v našich životech. A dělejme teďka všechno pro to a prosím všechny ty, kteří to můžete ovlivnit na nějaké celostátní úrovni, tak pojďme co nejrychleji navrátit kulturu do našich životů, protože to je velmi, velmi potřeba. A závěr nemůže patřit nikomu jinému než mojí rodině, mojí ženě Fabiáně a mému synovi Dominikovi, který vlastně se tady nedaleko narodil na den mých narozenin před téměř 2 lety. A toto místo je díky tomu pro mě naprosto výjimečné. Děkuji za to. A děkuji Honzovi za jeho skvělou píseň, kterou vám rád představí. Děkuji. Tak Honzo, už je to tvoje. A ty jsi slíbil, že si to představíš a uvedeš. Tak pojďme na to. Z vás všechny zdravím. A jsem strašně moc rád, že si můžu zahrát na půdě, kde jsem se před 33 lety narodil. Tady kousek, akorát to byla ještě dřív starší budova. Už je to všechno krásně nové. Tady tu písničku jsme dali dokopy, tak jak bylo řečeno. A je vlastně o té situaci a je to vyjádření té myšlenky, kterou jsme chtěli vyjádřit. Jmenuje se Z ničeho nic. Doufám, že dokážu být jako vy, až se to po mně jednou bude chtít. Přestože nejsou žádný záruky, vy všichni se nebojíte do čela jít. Z ničeho nic, jako zjevení. Z ničeho nic, se teď svět mění. Kde z nás kdo stál a kdo musel stát, nezapomeň, tímhle chci poděkovat, tímhle chci poděkovat. Doufám, že dokážu být jako vy, až se to po mně jednou bude chtít. Přestože nejsou žádný záruky, vy všichni se nebojíte do čela jít. Doufám, že dokážu být jako vy, až se to po mně jednou bude chtít. Přestože nejsou žádný záruky, vy všichni se nebojíte do čela jít. Z ničeho nic držíme při sobě. Z ničeho nic stojíme v jiný době. Co musíš říct, co můžeš udělat, míň nebo víc, chci za nás poděkovat, chci za nás poděkovat. Doufám, že dokážu být jako vy, až se to po mně jednou bude chtít. Přestože nejsou žádný záruky, vy všichni se nebojíte do čela jít. Doufám, že dokážu být jako vy, až se to po mně jednou bude chtít. Přestože nejsou žádný záruky, vy všichni se nebojíte do čela jít. Vy všichni se nebojíte do čela jít. Vy všichni se nebojíte do čela jít. Děkuju vám moc. Já jsem si říkal, ať to dneska není jenom na tu smutnou notečku, jak se říká, tak za dobu pandemie se mi stala spousta věcí, samozřejmě člověk si musel přenastavit veškeré své fungování a jak to tak prostě bývá, zákon schválnosti, přijedete jednou domů z práce, vytahujete klíče od domu, zavadíte o klíče od auta a na 2 metry přesně trefíte kanál. Samozřejmě stojíte, nevíte co. Takže to, jak to pokračovalo dál, tak to vám zaspívám v následující písni, která se jmenuje Když lezeš do kanálu. Trochu unavenej se vracím z práce domů, z auta upocenej a v kufru nákup tomu. Už se vidím v trenkách na gauči, přemýšlím, co budu jíst.
To jsem ještě vůbec netušil, kam budu nakonec líst. Vystoupil jsem z auta a zamířil ke dveřím. Věci z práce plný ruce, že to tak tak udržím. Najednou slyším divný cinknutí, náraz o zem, chvilku ticha, až plunknutí. Dochází mi, co se stalo, pomalu se otáčím. Vidím padat klíče do kanálu a rovnou se vytáčím. Smutná, smutná je chvíle, když pro svý klíče do kanálu lezeš. Ve finále dík velkýmu břichu zjistíš, že se tam nevlezeš. Unavenej, bezmocně zírám do kanálu. Smát se nebo brečet, tomuhle na schválu. Syn vlastně ještě nesfotrovatěl, jen se vytáhl a trochu zesval na těl. Otcův úděl musí na sebe vzít, klíče do kanálu vlézt vylovit. Smutná, smutná je chvíle, když pro svý klíče do kanálu lezeš. Ve finále dík velkýmu břichu zjistíš, že se tam neklezeš. Na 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 na. Smutná, smutná je chvíle, když pro svý klíče do kanálu lezeš. A ve finále dík velkýmu břichu zjistíš, že se tam vlezeš. Smutná, smutná je chvíle, když pro svý klíče do kanálu lezeš. Ve finále dík velkýmu břichu zjistíš, že se tam nevlezeš. Zjistíš, že se tam nevlezeš. Děkuji moc. Tak toliko pravdivý příběh o klíčech spadených do kanálu. Já jsem si to totiž nejdřív neuměl představit, on ten kanál vypadá poměrně solidně veliký, že by se do toho člověk vlézt mohl, ale dopadlo to, jak to dopadlo. Což mě přivedlo na myšlenku, že bych chtěl zhodit, protože jsem si nedal pozor, já jsem totiž strašně líný člověk, který nejradši doma sportuje na gauči, pokud možno s klobáskou a s něčím dobrým na zakousnutí. Takže jsem si teďka vyrobil asi 15 kg nadváhy a zase o tom, jak probíhalo tady tohle mé životní, tady ten životní vývoj mých kilogramů, tak přesně o tom je následující písnička, která se jmenuje Chtěl bych zhodit. Poslední rok to dlabal, ve studu po nocí v lednici se hrabal. Až pak najednou chápu ze šatníku, žádnou na sebe nenavlíknu. Říkal jsem si, že bych mohl běhat, zkusit kolo nebo chodit plavat. Zatím dělám jen závodně fifu, pivko, kauč, čipsy, nikdy tofu, nikdy. Chodím, chodím, já chtěl bych zhodit, zrcadlům se teďka vyhýbá. Chodím, chodit, chci se celý fotit, ve skříní outfit týden vybírá.
před očima, tata na topinkách, v reálu ciferní na hodinkách. Kroky ukazuje přesně, kolik je dá, rána apka počítá. Člověk před spaním pak o se hubou ryje, hlavně, že spálil kalorie. Místo brouzdání po sladkostech kredenci, mokré sny o tepové frekvenci. Já mám, chodím, chodím, já chtěl bych zhodit, zrcadlům se teďka vyhýbám. Chodím, chodit, chci se celý fotit, ve skříni outfit týden vybírá. Instafiltry, ani jiné finty, nestačí mi tak jako dřív. Zkusím nasadit brusle nebo sprinty, dokud se váha neumoudří. Chodím, chodím, já chtěl bych zhodit, zrcadlům se teďka vyhýbá. Chodím, chodit, chci se celý fotit, ve skříni outfit týden vybírá. Chodím, chodím, já chtěl bych zhodit, zrcadlům se teďka vyhýbá. Chodím, chodit, chci se celý fotit, ve skříni outfit týden vybírá. Děkuji moc. Kdybyste se chtěli mrknout na krásný videoklip, který jsme k tomu udělali a kde jsem zvolil outfit něco mezi kolumbícem a strajanským pastevcem ze 70. let, tak se klidně můžete mrknout na YouTube kanál Honza Grebík, tam to najdete, je to nejčastější videoklip. Ale abych tady zase dlouho nekecal a abych vám zahrál taky něco normálnějšího a nejenom písničky o strastech mého života, tak tady ta píseň si myslím, že se dneska strašně hodí. Já jsem ji nazval Malé lásky a je o mých pocitech z porodu. Vznikla cca před 7 lety, mně se to dobře počítá, protože jsem ji složil ten týden, kdy se mi narodil můj syn. A tady tohle jsem tak nějak cítil a tohle jsem chtěl vyjádřit. Malé lásky. Na tvůj smích ti chci slíbit, když bude tma, budu ti svítit, po pádu pomůžu vstát. Jsi v mé poušti krajino, vší silou i slabinou, z papíru slepený hra. Ve tvých očích vidím své, ve tvých dlaních držím mé. Bolest tvou víc cítím já, už nejsem sám, teď jsme dva, vyrobím tvůj smích. Vyrobím ti smích, až se v mapách nevyznáš, až své chyby nepřiznáš, povím ti všechno, co vím. Na tvůj smích ti chci slíbit, přáním tvým budu se řídit, splním ti vše, o čem sním. Ve tvých očích vidím své, ve tvých dlaních držím mé. Bolest tvou víc cítím já, už nejsem sám, teď jsme dva, vyrobím tvůj smích, vyrobím ti smích, vyrobím tvůj smích, já vyrobím ti smích. Chvíle, když si oči otevře, to jsem tě svíral v náručí. Ve chvíli, když ses na mě podíval, když ses mi díval do očí. Vyrobím tvůj smích, vyrobím ti smích, vyrobím tvůj smích.
já vyrobím ti smích. I když se v mapách nevyznáš, i když své chyby nepřiznáš. Ještě jednou nám prosím všem dovolte vyjádřit vám poděkování za to, že jsme mohli dneska strávit tenhle ten skvělý den s váma na půdě Uherskohradišťské nemocnice. Já věřím, že nejenom já, ale všichni mí kolegové, kteří dneska vystoupili, si to krásně užili. V tuhle tu chvíli bych rád na pódium pozval svoji kamarádku Kamču Poloniovou, kterou už jste dneska viděli zpívat. Prosím, potlesk pro Kamču! Nás s Kamčou pojí přátelství a tak jsme si u toho přátelství řekli, že bychom to mohli spečetit písní. A na podzim minulého roku jsme udělali takovýhle společný duet, který se jmenuje Ještě chvíli. Máme k němu i takový krásný videoklip. A co čert nechtěl, byť jsme to udělali na podzim, tak až dneska se dostáváme k tomu, že máme si to premiéru. Poprvé vlastně úplně v premiéře můžeme společně zahrát a zaspívat. Tak nám držte palce, ať nám to dobře dopadne. Ještě chvíli. Ještě chvíli zůstaň se mnou, před světem ukrytá. Jen si prosím, nesmíš sednout o řadu níž než já. Ještě chvíli nech je hledat, přihořívá samá voda. Jen mě prosím, nenech čekat a říkat, to je doba. Nad obočí míváš vrázky pokaždé, když se stekáš, že máš rád má povlásky, když ti straším, tak se nepolekáš. Jestli slyšíš, co ti říkám, na co myslíš, když jen tak mlčíš, na tvůj humor si lehce zvykáš. Pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, ať můžem navzájem se hledat, 10-20 lásko už tě má. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, ať můžu ukryt tvůj hádat, já už se ti nikdy neschovám. Ještě chvíli vyprávěj, co děláš, když jsi doma. Jestli máš práci tu, co jsi chtěla, jaká byla dovolená. Jestli tě pořád budí bouřka a když vstáváš, jak jsi jiná. Jestli tě pořád těsí výška, když se bojíš, kam se schováš. Pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, ať můžem navzájem se hledat, 10-20 lásko už tě má. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, ať můžu ukryt tvůj hádat, já už se ti nikdy neschovám. Můžem navzájem se hledat, 10-20 lásko už tě má. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, ať můžu ukryt tvůj hádat, já už se ti nikdy neschovám. Já už se ti nikdy neschovám.
schová. Kamča Polonivá. Honza Grebík. Děkujeme. Moc děkujeme. Mějte se krásně, krásný zbytek dne, krásný zbytek léta. Děkujeme. Tak já taky moc děkuju. Já vám prozradím, že tuhle tu písničku jsem teďka v poslední době hodně často slyšela. A má takový jeden nešvar. Vleze vám do ucha a celý den si potom budete broukat před pikolou za pikolou a nebudete vědět proč. Ale to je samozřejmě dobře, protože ten, kdo si zpívá, tak má v duši míra klid a úsměv na tváři. Já ještě poprosím, protože mě o to poprosil sám pan ředitel Uhersko-rodičské nemocnice Petr Sládek, jestli by mohl ještě promluvit, tak pojďte za náma. Protože si to nenechal ujít. Já musím říct, že tak jako pěkně se díval, celou dobu poslouchal a vnímal všechny ty koncerty. Jaký vy z toho máte pocit dneska? Úžasný. Bylo to krásné, bylo to perfektní. Strašně moc si poděkovat organizátorům, že udělali takovouto akci. Opravdu je čest ten název Myslí jinak, takže myslím, že myslíte jinak. Takže moc za to děkujeme. Děkujeme všem účinkujícím, kteří tady vystupovali a nebylo to vůbec jednoduché, protože tady docela to sluníčko peče a jak jsme vymrzlí tou dobou, tak to čerstvé sluníčko určitě je nepříjemné, když tady stojíte a hrajete. Takže bylo to fantastické a já bych ještě chtěl poděkovat všem, kteří nás podporovali, kteří nám pomáhali v té covidové době, protože nebyli to jenom zdravotníci, ale byly to samozřejmě jiné složky, byli to normální lidé, občané, kteří nás zásobovali ať rouškama, darama. Bylo to fakt úžasné, cítili jsme tu podporu a já vám všem za to moc a moc chci poděkovat. Mějte se krásně a ještě jednou velký dík. My děkujeme, samozřejmě dělali jsme to moc rádi a připomínám, že vy všichni, kteří jste třeba ten přímý přenos na Facebooku a na YouTube kanále Slováckého léta neviděli a nestihli, tak máte možnost si tenhle ten záznam pořídit a přispět tak na Uhersko-hradišťskou nemocnici. Bude to naprosto jednoduché, celý záznam tohoto koncertu bude přímo na stránkách nemocnice, takže klidně se tam podívejte, nahlédněte a najděte si tenhle ten koncert, protože pokud budete chtít, můžete přispět minimálně 100 korun, ale samozřejmě i víc. A celý výtěžek z téhleté akce bude potom nemocnici. Ostatně ale všichni zdravotníci, kdo by si to chtěli broukat, poslouchat ty koncerty třeba i na operačním sále, jak jsme tady dneska zmínili, tak budou mít tenhle ten záznam koncertu úplně zdarma. Tohle to je čistě jenom pro ty, co by chtěli podpořit tuhle tu věc. Já se s vámi loučím, děkuji všem našim partnerům, děkuji taky, které jsem ještě nezmínila, to je CreaVision, tedy komunikační agentura, která pomohla s vytištěním všech věcí, které jsme tomu potřebovali, a všem, co dnes tady byli a účinkovali. Takže interpretům i těm zdravotníkům, kteří si tady myhli vždycky jako cestou na oběd, protože dodržujeme pravidla, žádné zhlukování, takže vždycky jenom prošli a potom zase sledovali zpovzdálí. Děkujeme vám moc, mějte se krásně a třeba zase na nějakém koncertu nebo někdy příště se uvidíme. Na viděnou.